Takže čaute lidi, vítám vás u Lineage 2. Já tady je Game Army, zavítám vás u mého druhého videa, u Lineage 2, slíbil jsem vám to, jakože, no, u toho Minecraftu, jak jsem natačil, tak budu natáčet taky, ale teď jsem se rozhodl natáčet úplně taky, no, toto, takže bych si chtěl jako tak omluvit, že to bude trvat tak 8 minut, jo. Na chvilku to stopnu, až byste neviděli vypojení, takže čau zatím. Takže vítám vás zpátky. No, takže v tomto díle bych chtěl opakovat, že jdu hrát Lineage 2, upozorňuji 2. Je to dobrá hra, už to mám jako rozehraný, zahrajte si taky, ježiš. Vidíte, už mi to je blbne. Srany. To řeším. Důvodem je tady ta hra, že se máte pobavit. Kolikrát to tu nejede, mě by jeblo. No. Já hraju za orka, jak vidíte. To pořád nejde přinést. No. Takže vám ukážu, jako, budu této hry jen povídat, jako. No tak, no, takže budu natáčet hodně, protože mi to ty krv baví. Nevím, co dál. Tak, když tak, dejte like a odběr. Když bude 5 odběrů, tak budu natáčet znovu. Jestli nebude do těch 5, tak promiňte, prostě mluvím, takže nebudu natáčet. To zdůvodním to, protože nebudu tady zbytečně ze sebe dělat šaška. Nechci být hnusný, ale tak co mi zbývá? Budu dělat tady ze sebe šaška, ale to je taky blbosti. Že to bude stát za hovno. Pořád mi to Ježíš. Chápete to? Bože, neřeším. Cílem této hry je dosáhnout levelu 99, protože ten nový, oni to udělali úplně nově. No, je to PvP server, jak můžete vidět, já vám ukážu TVTčko. Pokud se tam no, už jede, nevadí. No. A za chvilku vidíte tady to blbečka. Budu machrovat úplně to, co ne. Hraju to poměrně 4 roky, ale ne tuto samou hru. Jiné jsem hrál, jakože malou kuchnu. Tak budu zabít. Ještě se rozbrečí. Jo. A jo. Nechybí boty. Mám jedno, to můžu prodat jak debil, no nevadí. Mám 161. Tak napište, jestli mám natáčet dál, like, odběr, to jsem vám říkal. A pořadu tak, až byste dali víc odběru, nebude to ty 5, tak natáčet nebudu. Ještě ne. Co mi to jde?
To je ruda. Nevadí, no. Může být, jo. Jo, jestli jsi si všimli, tak máme nohu Hulk jako CZ. Nic mě nenapadlo, tak budu natáčet i spolu s BCZ hry. Ale nevím co. Snažil bych se co nejvíc natáčet, než byste než byste se měli, no, jsou i lepší než já. Jo, nechci jako, že by nejlepší. Jsou tu lepší než já. Ten, kdo se mi líbí, tak to je asi ten. Jako natáčení je, jak on se jmenuje, jsem zapomněl. Lifehacky, no, je jedno. Ty vole, jsem to zapomněl. Peťan Games, jo, Peťan. Dobrý ten. Jeho přizvu do party. Jestli to bude brát. On tu nebere blbeček. Blbec. Myslíte, že ho dám? Jestli ne, tak zdechnu. Tak ne. Je těžký. Počkej. Mami. Už jsem zdechl, vidíte, to mám. Takže já se s váma budu loučit a čau.